teď. Dobrý den, takže já jsem si připravil projekt o řeznictví. Takže řeznictví je velmi populární podnik. Prodávají se zde většinou štangle salámu nebo prasata. Velmi populární jsou teda štangle salámu nebo tučná prasata na zabíječky. Velké výdělky, to znamená. Známé uzeniny jsou také slanina, takové ty uzené výrobky, víte, takové masa. Tak, velká zajímavost je, že největší chov prasat je vlastně v Číně, takže tam se nejvíc dováží. Tady v Třebíči je největší prodávání prasat zjevně z rodiny Janasů, která zajišťuje velkou známost z většiny států za největší spotřebu prasat ve světě. Jak jsem říkal, řeznictví je opravdu velice známé v celém světě a má velmi tučné výdělky.